sobotu 13. dubna se Liberecký dům dětí a mládeže Větrník proměnil v království statečných rytířů a spanilých princezen. Chceme prostě zaujmout děti a jejich rodiče, chceme jim nabídnout činnosti a zábavu, která se týká pohádek. Líbí se nám, když jsou děti zaujatě soustředěné a nejsou u počítačů a nenudí se. Za hodinu přišlo 150 lidí, což je celkem příjemné. Co jste tady už všechno dělal? Dobýval jsem hrad, les jsem na laně. Barvil jsem hrad. Šelmoval jsem, hledal jsem poklad. To jsem tady s jedním velkým klukem bojoval. Já jsem šermovala. Vyráběl meč, líbí jsem tady. Jak vidíte, na své si přišli opravdu všichni. A maminky potom jen stěží tahali tatínky od závodů na autodráze. Eva Holmajerová, Dětská televize, Liberec.